Dobrý den, Patrik Urbán vás opět vítá u komentáře pro FX3.cz. Máme za sebou další z řady historických týdnů. Myslím, že samo o sobě to, že minulý týden byl nejlepší pro americké akcie od roku 2009 a zároveň nejhorší pro americký dolar od roku 2009, takže to svědčí za všechno. Celkově teda americký dolar oslabil proti všem hlavním měnám a i když to byly mnohdy poměrně razantní pohyby, třeba novozélandský, australský dolar nebo sterling vzrostly o více než 7%, tak vlastně jenom došlo ke smazání zisku z předešlého týdne a všechny ty nejdůležitější měny zůstaly uvnitř existujících pásem. Nakonec i třeba norská koruna, která minulý týden posílila proti dolaru o 14%, tak i ta zůstala uvnitř toho existujícího trendu. Veselo začalo být na finančních trzích už v neděli. Jakmile se začalo obchodovat s akciovými futures, tak došlo k dosažení down limitu, to je teda 5%. No a centrální banka na Novém Zélandu ani nečekala na otevření a oznámila kvantitativní uvolňování v hodnotě 30 miliard novozélandských dolarů. Zahambit se nenechal ani americký Fed, který hned v pondělí ráno před otevřením akciových burz oznámil prostě masivní expanzi těch úvěrových programů. Skoro nemá smysl rozepisovat ten program, protože víceméně prostě nakupují všechno a v neomezeném množství. Ten program je naprosto bezprecedentní. Jaký bude mít vliv dlouhodobě na ekonomiku, je to těžko odhadnutelné. Já se domnívám, že těch vedlejších dopadů bude mnoho a že budou velmi dramatické. Jak jsem upozorňoval minule, německá vláda opravdu schválila ekonomický balíček podpůrných opatření, který je také gigantický, tam se jedná o 750 miliard eur, ale když si vezmete v potaz velikost ekonomiky Německa, tak třeba v porovnání se Spojenými státy, tak je to prostě obrovské procento HDP. Ještě zmíním neortodoxní rozhodnutí Fedu nakupovat dluhopisová ETFka. Já jsem měl minulý týden ten obrázek, jak se vlastně změnil to čisté jmění toho ETFka BND, což je jako jedno z těch největších dluhopisových ETF, tak vlastně jak ta čistá hodnota jak propadla o prostě více než 5%, o skoro 6%, což je pro jako dluhopisy opravdu hodně. A vlastně americký Fed prostě začal nakupovat ETFka, který má jako podklad některé dluhopisy, takže vlastně jsme viděli, jak se to čisté jmění, jak se prostě vrátilo na tu, řekněme, správnou hodnotu, kde prostě to ETFko má stejnou hodnotu jako ten podklad, někdy dokonce i jako přestřelilo. Jo? Tady je vidět, že vlastně to čisté jmění ETFka je teďkon vyšší než to čisté jmění prostě těch dluhopisů. Na některých dluhopisových ETFkách ten rozdíl byl ještě větší, prostě na tomhle HID, tak prostě tady ten propad byl o více než 20%, jo, což je prostě ještě před několika málo dny to bylo nepředstavitelné. No a teď vlastně, jak Fed začal nakupovat ETFka, tak prostě tady došlo k pohybu nahoru a byť tenhle instrument je stále ještě pod nulou, jako je tam stále diskont, tak prostě už je to výrazně blíž, takže to jako to naznačuje, že situace se na tom dluhopisovém trhu aspoň prostě částečně uklidnila. Akciové trhy teda v pondělí večer vytvořily minimum a za další 3 dny vystřelily o více než prostě 20%, což je těžko uvěřitelné, ale nezapomeňte na to, že právě v medvědím trhu velmi často vidíme tyhle ty obrovské pohyby vzhůru, ale většinou prostě nikam nevedou a ten uptrend prostě nepokračuje. Mluvilo se, co se týče toho pohybu na akcích, tak se mluvilo o jako rebalancování portfolií velmi zjednodušeně. Prostě jde o to, že když máte portfolio nastavené na ten klasický mix, prostě 60% akcie, 40% dluhopisy, tak jak akcie oslabily a dluhopisy naopak posilnily, tak prostě ty portfolio manažeři museli nakoupit akcie a odprodat ty dluhopisy tak, aby jako dosáhli zpátky toho původního poměru. A
proto teda, že akcie měly jít nahoru. Myslím si, že něco na tom asi bude, intuitivně to jako dává smysl. Nakonec byl nejenom konec měsíce, ale i konec kvartálu, takže minulý týden se opravdu ty portfolia prostě rebalancovaly a prakticky u všech těch participantů. Jo. Nicméně já to teda s těma akciema nějak pozitivně jako nevidím. Samozřejmě můžete argumentovat, že máme nové kvantitativní uvolňování, máme sazby na minimu, máme nové podpůrné programy, teď dokonce i že, fiskální podporu, jo, ten nový balíček stimulativních opatření ve Spojených státech je v hodnotě prostě 2 bilionů dolarů, ale za prvé, jako ekonomika naprosté většiny zemí prostě půjde do kopru. A za druhé, přes všechny ty podpůrné programy, tady stále máme takovou drobnost, jako totiž, že se nám ten koronavirus jako dále šíří a tím pádem zatím ani nedokážeme odhadnout, jak dlouho ještě bude prostě budou ty současné restriktivní opatření, jak dlouho ještě budou trvat. Takže pro mě se nic nemění, dokud neuvidím buď to nějakou zprávu o prostě nějakým léku nebo nějaké vakcíně, nebo dokud neuvidím třeba snižující se počet mrtvých, nebo alespoň konzistentní, kumulativní počet nakažených, tak já bych se prostě do těch risk obchodů nepouštěl. Za zmínku stojí také zlato. Já jsem sice upozorňoval minule na to, že se mi zlato líbilo jak fundamentálně, tak technicky, ale vlastně to, že zlato šlo nahoru o prostě 13%, tak jako to jsem opravdu nečekal. Chtěl jsem taky poukázat na poměrně velký spread mezi jako spot cenou a futures cenou. Vlastně ta futures cena se prostě navýšila hlavně teda kvůli obavám nejenom jako o výrobu, protože některý ty výrobci omezují aktivitu, ale také kvůli jako vlastním dodávkám, protože teď je prostě ten transport jako neodhadnutelný, protože se že omezujou prostě ty fyzické možnosti dodávky. O tom tragickém vlivu koronavirusu v první vlně na trh práce jsem mluvil minule. Výsledek byl opravdu jako tristní, když ten počet žádostí více než ze 4x násobil ten předcházející rekord. Jo. Právě ten předminulý týden byl výsledek prostě 281 tisíc a minulý týden byl skoro 3,3 milionu, takže je to zdaleka jako nejhorší výsledek v historii. Bohužel, myslím si, že ta situace se bude jenom zhoršovat, takže ani z tohoto důvodu nevidím moc potenciálu pro další růst akcí. Tady teda je vidět jenom prostě, jak dlouhodobě klesala míra nezaměstnanosti, jak se udržovaly ty žádosti o podporu v nezaměstnanosti, jak se udržovaly na relativně stabilní hodnotě, jo, nebo snižovaly se, ale udržovaly se velmi stabilní. No a teďkon tady ten obrovský, naprosto bezprecedentní růst. Ještě před koncem jsem chtěl ukázat, teda tohleto je graf akcí a desetiletého dluhopisu. Ten že oranžovej na levý lince je dluhopis akcie modrý v index S&P, tak ty jsou na pravý straně. A tady ten pohyb relativně dává logiku. Prostě dluhopisy šly nahoru, akcie vyprodávaly, fajn. Potom teda tady to začalo být takový trošku podivný, protože najednou dluhopisy začaly vyprodávat, ale vlastně bylo to prostě v době, kdy řekněme, byly ty problémy jako s tou likviditou jako přes noc. A teďkon teda tenhle ten poslední pohyb nahoru, tak vlastně já jsem tady říkal, že když jste na vážkách, tak se dívejte na dluhopisy, ne na akcie. No a díky tomu, že dluhopisy šly nahoru a akcie šly také nahoru, tak já bych prostě i z tohohle toho grafu spíš vyčetl, že akcie budou mít spíš tendenci se jakoby obrátit a jít dolů. Samozřejmě uvidíme, že může to být tentokrát naopak, ale většinou dluhopisy prostě jdou tím, řekněme, tím správným směrem. Co se týče indexu amerického dolaru, tak tohle je přesně to je prostě ukázka grafu, který jako nemám rád. Jo, tyhle ty obraty prostě ve tvaru V, ať už jako normální V, že, když jsme padali, anebo to obrácený V, když jsme prostě šli nahoru. Jo, protože takovýhle graf prostě je to strašně náročný to obchodovat, že jako kde chcete vstupovat do té pozice. Jo, kdyby tam byla nějaká konsolidace, tak aspoň prostě můžete definovat riziko. Takhle je to aspoň pro mě prostě velmi náročný a upřímně tady jako prostě na long jsme moc vysoko, na short jsme moc nízko, takže tady jako nic. Jo, kdyby jsme propadli třeba na těch 96,50,
tak řeknu long. Kdybychom se dostali zpátky třeba na tohleto předcházející maximum, prostě na 99,50, tak řeknu short. Ale tady prostě to je zóna, kde prostě není nic. Jo. A tyhle ty předcházející minima tak, nebo maxima, tak jako fajn, něco na tom grafuje, ale jakože bych chtěl vstupovat do dlouhé pozice, postavit se před takhle rozjetej vlak na takhle, řekněme, méně důležité zóně, tak to rozhodně ne. Takže prostě tady prostě chci, aby se ten trh dostal na nějakou hodnotu, která mi bude dávat smysl. Tady prostě jsme přesně uprostřed toho pásma a tady můžeme jít zpátky na, tady můžeme jít na 99,50 stejně snadno jako na 96,50. Takže prostě tady vstupovat to pro mě není. Poslední z těch prvních grafů bude Bitcoin. My jsme se tady teda dostali nad tu zónu rezistance, ale neprorazili jsme nad tohleto předcházející maximum, takže myslím si, že pořád to technicky vypadá jako dobře. Ne teda, že by to vypadalo tak super, jako to vypadalo minulý týden, ale protože jsme prostě tady prorazili nad tu zónu rezistance. Nicméně, pořád ještě to vypadá dobře a vlastně dokud prostě jsme, řekněme, pod těmhle, pod tou zónou rezistance a máme nad sebou prostě tyhle ty maximální hodnoty, tak prostě spíš to jsou shorty, ale já bych se tady ani tak moc nesoustředil na krátké pozice na těchto hodnotách, jako spíš dlouhé pozice na nižších hodnotách. Takže kdybychom se dostali někam zpátky na těch prostě 4500, 4000, tak tam si myslím, že by ty dlouhé pozice dávaly smysl. Po případě, kdybychom prorazili nad to maximum, tak by ty dlouhé pozice dávaly smysl. Ale tady prostě nic moc. Myslím si, že ten buy stop nad anebo buy limit pod, že by to dávalo smysl, ale tady prostě jak, když jsme kolem těch 6000, ta zóna je prostě příliš taková volná. Co se týče klasických měn, jako G10, tak prostě tady, že ten obrat, vlastně to vypadá stejně jako ten index amerického dolaru. Prostě euro má, že v tom indexu největší zastoupení, takže je logický, že ten graf vypadá velmi podobně. Co se týče nějakého odhadu, tak samozřejmě máme nad sebou máme tady tohleto jedno maximum, řekněme 11,65. Pak je tady druhý maximum, který pro mě bude hrát roli a to bude, dáme to o kousek vejš, někam sem. No, takže dokud jsme pod touhle zónou, tak myslím, že budovat si krátké pozice v téhle zóně a vlastně spekulovat na návrat dolů je racionální. My jsme tady vlastně měli, řekněme, falešný průraz dolů, jo, protože tady jsme měli to předcházející minimum, falešný průraz dolů, potom teda ten brutální obrat a pohyb nahoru. Díky tomu, že jsme prorazili i nahoru, tak vlastně tohle to byl taky jako falešný průraz nahoru. Pak teda průraz dolů a teď zase, jak jsme prorazili po tohleto minimum, tak vlastně jakmile jsme prorazili zpátky nad to minimum, tak se zase potvrdilo, že ten průraz byl falešný. Jo, takže tady prostě ten trh evidentně jako neví, co dělat. Vstupovat do krátké pozice jako proti takovýmhle zeleným svíčkám, velkým svíčkám, jo, ten pohyb byl velký, tak to se většinou nevyplácí. Takže já bych tady rád viděl nějakou aspoň minimální konsolidaci, ale kdyby nic jiného, aspoň na tom grafu prostě mám tuhletu zónu kolem řekněme 12 nebo 11,90 plus minus prostě 30 bodů, no, 35 bodů. To je ta zóna, která relativně mi dává logiku. Pak, když by došlo k průrazu nad 12,50, tak si myslím, že se nám jakoby otevře cesta zpátky na těch 1,14,90 no, nebo možná až 1,15, ale dokud se tak nestane, myslím si, že prostě tato zóna je relativně zajímavá zase kvůli tomu, že vlastně ten potenciál jako tady existuje a je poměrně velký. Myslím si, že jak ty akcie půjdou, očekávám, že akcie nepůjdou nahoru, anebo že začnou konsolidovat a spíš půjdou dolů. A to by mohlo zase zvýšit tlak na dolar, nebo jako mohlo by to zvýšit poptávku po dolaru, že jo, ten nedostatek dolarové likvidity, který se Fed snažil vyřešit, že jo, těma svopovýma linkama se všema centrálníma bankama, tak ten evidentně už prostě nedostatek dolarů není, ale myslím si, že ta krize se ještě bude stupňovat.
Já jsem sice hovořil o tom, že očekávám začátek dlouhodobého oslabování dolaru. Nepočítám s tím, že to, co jsme viděli minulý týden, je začátek toho dlouhodobého oslabování dolaru. Myslím si, že to ještě bude chvilku trvat právě kvůli té pokračující krizi. Takže prostě pro mě je to tady short na vyšších hodnotách, pakliže bychom prorazili vejš, tak short uzavřít a long. Sterling, to je další měna, která, měli jsme tady obrovskou volatilitu, to je volatilita, kterou jsme neviděli velmi dlouhou dobu. No a teď je zase, že otázka, jako co s tím, jo, protože samozřejmě máme tady prostě takhle jako dolů mířící trendovou čáru, ta trendová čára relativně dobře koresponduje s tím klouzovým průměrem 200, takže teoreticky my bychom tam kolem prostě 27,50 mohli přemýšlet o krátké pozici. Jenomže zase i tady, jako jít proti takhle rozjetýmu vlaku, je to prostě náročný, může vás to převálcovat. Tohle je přesný prostě obraz toho, co nemám rád na tom grafu, když prostě jsou tyhle ty rychlej pád a po tom rychlém pádu pokračuje rychlej růst. Jo, kdyby tady byla, řekněme, dvoutýdenní konsolidace, aby se vytvořil ten tvar písmena U, tak by se to obchodovalo výrazně líp. Jo, teďkon na současných hodnotách na long už je pozdě. Jestli long máte, tak si myslím, že se to dá ještě držet, protože potenciál tady je. Jestli long nemáte, tak já už bych se to nesnažil prostě tady nějak jako vstupovat do té dlouhé pozice, už je prostě pozdě. Jo. Takže taková logická úroveň, kde by se dalo přemýšlet o krátké pozici, je Vojtěch kousek vejš, prostě 16, 26,50. Pak, když bychom prorazili na 26,50, tak bychom mohli dosáhnout až na těch 1,30. Což teda jako z 1,32 na 1,14 a potom zpátky na 1,30, to je neuvěřitelná volatilita, kterou jsme neviděli už zatraceně dlouho. Je to tady náročný, jo, protože na long, kdybychom se třeba vrátili na těch 22,10, tak jako fajn, řeknu tam long. Kdybychom se dostali na těch 26,50 až 27, tak short. Ale prostě zase tady prostě na 24,50 jako nic tady není. No. Na 4-hodinovém grafu aspoň, že tady prostě máme ten třeba ty klouzový průměry, jakoby vstupovat do těch dlouhých pozic prostě při návratu do těch klouzových průměrů. Jo. Ale i tady vlastně ten klouzový průměr 10 je teďkom prostě 22, něco málo na 22, a cena je 24,50, jo, takže minimálně by to chtělo prostě návrat na nějaký trošku nižší hodnoty, aby jsme vstoupili do dlouhé pozice. Dolar proti švýcarskému franku, tady myslím si, že je dobrá šance, že ten pád bude pokračovat. Škoda, že jsme se nedostali až třeba na tu paritu, ale i tady prostě ten růst byl obrovský, relativně mi nedával smysl, začíná tady ten pád, zatím tady není nic, co by říkalo, že by ten pád měl skončit. Kdybychom se dostali na těch 92,60, tak by to tam možná za dlouhou pozici stálo, ale zatím, jestli máte krátký pozice, tak bych je držel, myslím si, že prostor pro pád tady ještě je. Poměrně zajímavý, že byl pár jen, nebo dolar proti japonskému jenu, po tom, co jsme se vrátili až na těch prostě 111,50, naprosto neuvěřitelný obrat, tak vlastně tady prostě chvilku jsme konsolidovali, potom teda došlo k průrazu ve čtvrtek, no a v pátek jsme prorazili pod a já si myslím, že se nám tady rozjíždí, řekněme, dlouhodobý trend. Já si pořád myslím, že japonský jen bude posilovat. Prostě nedával mi ten růst nahoru, jako nedával mi logiku, ale prostě nesouhlasil jsem s ním, nechtěl jsem prostě vstupovat do krátké pozice při tom růstu. Teďkon díky tomu, že už tady jakoby padáme, tak vlastně když se podíváte, jak jsme tady obchodovali v takhle úzkém pásmu, potom velký výprodej, návrat, a já si myslím, že teďkon jako ten potenciál návratu na těch 104,70, že opravdu existuje a je poměrně velký. No a časem my bychom se opravdu mohli dostat až prostě zpátky třeba na tohleto minimum. A díky tomu, že prostě je to dalších 700 bodů, tak prostě myslím si, že kdybychom se dostali někam zpátky na těch 0,9, tak tam prostě ty krátké pozice by vypadaly dobře.
Nebo můžete i jako zatrh, ale prostě tam ten stop loss by musel být poměrně velký. Pak, když budete obchodovat sterling, tak díky té volatilitě myslím si, že je vhodnější mít menší pozice a větší stop loss. Australský dolar, taky poměrně velký obrat, ale minimálně tady je zajímavý to, že vlastně jsme se jenom jakoby dostali do těch klouzavých průměrů. Jo? Takže kdybych si měl vybrat krátkou pozici na nějakém páru, tak by to byl právě australský dolar. Podobně je na tom i ten novozélandský dolar, kdy vlastně jenom jsme se jakoby vrátili do těch klouzavých průměrů, zatím není ten pohyb nějak jako dramatický. Tady vlastně máme... Tohleto minimum je těch vyznačených 60-65. Když se podíváte na ten týdenní graf, tak stále jsme zůstali pod. Kdyby došlo k průrazu nad to maximum, a to platí pro všechny měnové páry, pak když dojde k průraz nad maximum, tak je to pro mě technicky velmi důležitý. Zatím se tak nestalo, takže zatím to je jenom jakoby retracement. Jo, takže zatím i tento měnový pár si myslím, že vypadá dobře do krátké pozice. Co se týče kanadského dolaru, já si myslím, že kanadský dolar teďkon je poměrně slušný short. Dlouhou dobu jsem říkal, že se mi líbí kanadský dolar do longu, zvlášť proti jiným měnám, ne proti americkému dolaru. A teď si myslím, že prodávat kanadský dolar relativně má smysl. Ropa nikam nepůjde, ten tlak na ropu bude existovat dál a díky té existující korelaci mezi ropou a kanadským dolarem, tak si myslím, že kanadský dolar má dobrou šanci oslabovat. Takže pro mě prostě tyhle ty hodnoty jsou poměrně zajímavý z hlediska budování dlouhý pozice s cílem, jako neříkám zpátky na těch 45, ale prostě 42, 43, myslím si, že to je možný. Zvlášť, kdybychom se dostali o trošku níž ještě, tak prostě long si myslím, že tady dává smysl. Euro proti sterlingu, to se evidentně bude hejbat proti podle sterlingu, ne proti eura. Já si myslím, že dlouhodobě to vypadá dobře do krátké pozice, ale ty krátké pozice by to chtělo mít z vyšších hodnot. Pakliže máte krátké pozice prostě z těch 94, jo, 95, nakonec i třeba 93, já bych to držel. Myslím si, že prostě samozřejmě existuje riziko, že prostě se vrátíme zpátky a že by vás to vykoplo, ale kdybychom se nevrátili, tak ten potenciál je obrovský a jestli máte prostě krátkou pozici z 93, tak jako fajn, můžete uzavřít prostě třetinu. Jo? Kdyby došlo k návratu na vyšší hodnoty, tak zase můžete tu třetinu přidat. Ale ten potenciál je zajímavý, takže já bych se tady spíš soustředil na krátké pozice. Americké akcie rostly obrovským způsobem, ale relativně i tady jako technicky. Prostě jenom jsme se vrátili do těch klouzových průměrů. Když odzoomujeme, tak vlastně tady máme tohleto předcházející minimum a máme tady tyhle ty předcházející minimální hodnoty. Takže ta zóna je sama o sobě, řekněme, jako technicky důležitá, nakonec proto tam byla vyznačená. No a myslím si, že teďkon prostě ty krátké pozice z této hodnoty, anebo prostě kolem této hodnoty, myslím si, že dávají smysl. Já si nedokážu představit, že by akcie si udržely ty zisky. Samozřejmě můžeme tady chvilku obchodovat do strany, můžeme jít třeba prostě na 2700, ale prostě ta ekonomika zažije velmi, velmi dramatický propad. A že by za takovýhle situace šly akcie nahoru a že by si ty zisky udržely, tak to si nedokážu představit. Takže pro mě to jsou krátké pozice. Australský dolar, novozélandský dolar, odrazili jsme se od té parity, šli jsme kousek vejš, od té doby padáme, jsme v těch klouzových průměrech, pro mě to jsou krátké pozice. Zlato, ten odraz, že od tohohle minima byl naprosto dokonalej, vrátili jsme se nahoru. Teď je problém v tom, jestli máte dlouhý pozice tady odsud, tak fajn, uzavřete polovinu, nechte polovinu běžet, kdyby jsme propadli zpátky, tak můžete přidat přidat zase tu polovinu, takže máte plnou pozici, kdyby prostě trh pokračoval dál, tak ještě máte půlku, takže můžete získat víc. Do krátkých pozic bych se na těchto hodnotách o tom bych nepřemýšlel, o krátké pozici možná na 1690, ale kdyby tady došlo k průrazu nad, tak by to značilo
prostě jako bullish pokračování uptrendu. Takže tohle to bude hodně zajímavá situace. Já si myslím, že dlouhodobě je teď dobrý předpoklad, že zlato bude posilovat. Samozřejmě krátkodobě může zase dojít k situaci, že třeba ty akcie začnou nějak dramaticky padat a prostě zlato začne padat, jak se bude odprodávat, aby prostě financovalo ty pozice na akcích, ale ten obrat byl jakoby tak dramatický, že prostě retracement zpátky na 1550 se může stát jako velmi, velmi snadno. Jo? Jestli ty longy máte, tak super, držte je. Jestli je nemáte, tak prostě pro mě to tady není. Jo. Možná nakoupit průraz nad, to by se dalo, ale prostě tady jo. Je to prostě taková ta zóna, která jako není přesně definovatelná. Co se týče ropy, tady to vypadá prach bídně, uzavřeli jsme velmi snadno. Jako když si představíte, že ještě před pár týdnama, když jsme obchodovali kolem 60, teď je 21 cena a já si myslím, že půjdeme níž, protože prostě neexistuje poptávka. OPEC bude navyšovat těžbu v době, kdy neexistuje poptávka. Prostě asi nedokážu představit, že by ta cena mohla jít nahoru. Takže prostě pro mě to tady, já bych se bál vstupovat do krátké pozice. I když si myslím, že ropa půjde níž, tak na krátké pozice to není, ale myslím si, že prostě do dlouhých pozic to taky není. Na dlouhé pozice je příliš brzo. Euro proti švýcarskému franku, vlastně tady prostě, jenom jsme se dostali do těch klouzavých průměrů na týdenním grafu, máme tady tyhle ty předcházející minimální hodnoty vyznačený, pěkně jsme se tam zastavili, od té doby jsme se odrazili, já si myslím, že prostě ten downtrend bude pokračovat, pakliže by došlo k průrazu nad, tak bych uzavřel krátký pozice, ale Asi nedokážu představit, že by tenhle ten měnový pár šel nahoru a jakože by se tam udržel, protože prostě ta panika na finančních trzích, byť je teď výrazně menší, než byla třeba před dvěma týdny, tak prostě stále existuje a bude poptávka po švýcarském franku. Německé akcie taky měly velký růst, pěkně jsme se tady odrazili a vrátili jsme se zpátky. Kdyby jsme se dostali třeba na těch 10 500, tak by se to tam dalo prodat. Já si myslím, že se tam nedostaneme, ale myslím si, že to by se dalo prodat. I tady myslím si, že prostě je jenom otázka času, než se dostaneme na nižší hodnoty. Sterling proti švýcarskému franku bych přerušil, protože tady ten obrat prostě byl obrovský. Takže tady to pro mě není. Poslední jsou americké akcie. Tady je vlastně vidět, jak ty akcie prostě pokračují, ty dluhopisy pokračují v růstu. Vlastně jsme sice, nechci říkat hluboko, ale jsme relativně daleko od toho minima. Nicméně jsme uzavřeli na maximech. Takže prostě já si myslím, že dluhopisy půjdou vejš, akcie půjdou níž. Stejně tak třeba, když se podíváte na německý dluhopisy, to je DE10. Schválně si se... Trefil jsem se. Jo. I ty německé akcie, německé dluhopisy. Prostě vlastně měli jsme tady obrovský výprodej a potom začaly růst a jsou poměrně daleko od toho minima. Takže uzavřeli jsme silně a prostě je tady potenciál pro návrat jakoby na vyšší hodnoty. Takže když porovnám ty německé akcie s německé, to říkám obráceně, když porovnám ty německé dluhopisy s německými akciemi, tak prostě mi to říká, že ty německé akcie by měly jít níž. No, samozřejmě uvidíme, ale myslím si, že pravděpodobnost, že uvidíme výprodej akcí, je větší než pravděpodobnost, že uvidíme další růst akcí. Takže přátelé, to je pro tento týden všechno. Držím vám palce, no a obchodujeme opatrně. Ještě jsou ty akciové trhy jako nepředvídatelný, řekněme z většího hlediska, nežli normálně. Mějte se hezky, naschle.